Nazdar filáci a filačky, tímhle s tím videem bych vás rád uvítal u naší nový série na kanále s názvem Soma. Ptáte se, co je to za hru? Je to hororovka? Ptáte se, o co tam přesně půjde? No, budeme ztracený týpeček na dně moře, takže to je taková základní premisa. Je to od tvůrců Amnézie, takže byste měli čekat nějaký kvalitní horor, nějaký kvalitní tematický horor s tím, že tu samozřejmě budou i nějaký jumpscary, ale hlavně by to mělo působit hodně creepy, jak už jsme od Amnézie zvyklí. Je to hra trochu starší, ale to ji neubírá na kvalitě. Já ji budu hrát poprvý, takže je to first feel. Epizody budou vycházet každý den půl hodinka, dokud to nedohráme, natočená na 60 fps, na Full HDčko, který je downscalenutý ze 4Kčka, protože já mám 4Kčko, ale točím to do Full HDčka, 60 fps. A bitrate bude furt stejný, takže kvalitka by měla být taková, jaká je. Samozřejmě svým komentářem, který si nemůže odpustit spoustu vulgarit, takže s tím musíte počítat. A můžeme se na to kurva vrhnout na naší úvodní půl hodinku, takže dáme new game. Vybereme si normal nebo safe, no jasně, že normal, protože safe je jenom nějaká divná verze, kdy vám ty monstra ani nemůžou ubrat, nemůžou vás ani zabít, což by bylo podle na hovno, když je to kurva hororovka, takže start game. Ano, přemažeme to, já jsem to předtím hrál, ale no, o tom potom, teďko kascena. Simon, I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Why now? Who's David Munchie? Why is there never enough time? For what? Christ. Jo, to by se měli k intru a tenhle hovor bychom rozhodně měli vzít. Kdo pak? Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah. Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. Well, I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Jinak, jsou tu anglický titulky a nevím, jestli jsou český, pokusím se do příští epizody to zjistit, teď jsem se na to nestihl podívat. Každopádně, teďko tuhle úvodní půl hodinu já budu plus minus vědět, co se má stát, protože jsem to už jednou... protože jsem to už jednou nahrával, ale nenahrálo se mi audio ze hry, ani můj hlas, takže to bylo v prdeli. Takže vás na to jenom chci upozornit, takže pokud budu říkat něco mírně spoileroidního, tak se omlouvám, ale nebojte se, dozvíte se to dřív nebo později v této epizodě, takže to nebude nějaký fatální spoiler. Tak, teďko si tady přečteme, nebo spíš poslechneme, co máme na záznamníku. Swear, that guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I? Jo, poslal jsi mu e-mail, no, ale my chlapi zapomínáme velice rychle. Tak, očividně vášnivý fotograf tady, Simon. Jo, máme najít tracer fluid nějaký, ale máme tu notebookík a nějaký poznámky. Jo, očividně Simon rád kreslí. Get well soon, love mom. No tak to je sladký, to je ale ovšem sladký. Tak to je krásná malůvka ovšem. Tak, mrkneme na komp. Neurograph session od Davida Munchieho. Děkuji ti ještě jednou za to, že se účastníš našeho výzkumu. Scan bude vykonán v Pace laboratořích v Torontu. Ale jelikož jsme jenom hosté, naše možnosti jsou omezené a trochu nepředvídatelné. Pokusím se ti připravit scan session na sobotu.
Napíšu ti ještě, že ti to ještě ti to potvrdím. S pozdravem, David Munchi. Nový předpis, doktor Erin Peak. Drahý pane Jarete, jsem rád, že od vás slyším, že vaše bolesti hlavy jsou méně časté, ale vaše poslední testy ukazují, že se váš mozek postupně uzdravuje. Ale je stále moc brzo na to říct, jak moc velké poškození jste utrpěl. Krvácení bude pokračovat dalších několik měsíců minimálně a budete muset chodit do nemocnice párkrát čas od času, aby vám vytáhli tu přebytečnou krev z lebky, aby se vám tam nevyvíjel tlak. Příliš velký stres mohl být fatální, napsal jsem vám předpis na prazosin, měl by vám pomoct s vašimi nočními můrami. Prosím, přečtěte si instrukce a používejte to podle toho. Pokuste se hodně odpočívat a uvidíme se příští týden. Dr. Erin Peak a Saturday Off. My jsme mu to neposlali, Jessimu. Jo, čau Jessy, jelikož si nejspíš zapomněl, tak ti to připomínám. Mám schůzku s doktorem zítra, což znamená, že nepůjdu do práce. To znamená, že se musíš ujistit, že tam budeš včas v obchodě a prosím tě rozbal ty krabice, které jsou za kasou. Začínají být nebezpečné pro pracovní místo. Zároveň knihy se prodají mnohem lépe, pokud jsou na poličkách, kde je lidé můžou doopravdy vidět. Hodně štěstí, budeš ho potřebovat. No, ale lepší to poslat teď než nikdy, že jo? Tak, ano, Simon Rozin, souhlasím. No a co pak to tady máme venku? Krásný sluneční den. Jo. A v koupelně? Jo, trošku bordílku, to je klasička. Jo, tady, no a měli bychom najít ten tracer fluid, že ano, tady holící strojek, nějaký pinzety, píčoviny, hajzl, sprcha, není ve sprše, tak to je blbý. No v tom případě by teoreticky mohl být tady, ten tracer fluid. Ne, očividně tady není, ale mě to je co lesklýho. Oh, downtown accident kills young woman. Nehoda v downtownu zabila mladou ženu. Ojojoj, Toronto. Včera řidič roztýjeného dítětem jel na červenou, což díky čemuž vrazil na rohu Bloor Street a Spadina Road do jiného auta. Matka a její dítě, kteří cestovali v robustním SUV, byli odešli jenom s malými zraněními, ale prakticky nezranění. Pasažeři v druhém autě nebyli tak lucky, nebo spíš neměli tolik štěstí, jelikož auto nabouralo ze strany spolujezdce Ashley Hallové, 23 let, která díky tomu to obdrželo extrémní byla to prostě rána jako svině a ona se utopila z krve, která se jí nastřádala v plicích předtím, než přijela ambulance. Její přítel a řidič Simon Jarrett, 26 let, přežil, ale s komplikovanými výsledky, které ho nejspíš budou stát trvalé doživotní následky. Řidič SUV, jehož jméno je skryto, byl propuštěn policií. Říká, že to byla nehoda a že se tomu nedalo vyhnout. Tak nedalo vyhnout do prdele, tak se neotáčí své dítě, kurva, když řídíš, ty krávo blbá, tyhle, přesně tohle se nám jednou stalo s mámou, prostě jsme, to je časopis, to nám může i uprdele, prostě jsme si tak jako jeli, jo, byli jsme v koloně, posouvali jsme se, no a nějaký retard, který ho za náma se otočil na dítě, během toho, co jsme se posouvali, no a samozřejmě to narval nám do prdele, takže gratuluju, ty vole, fakt, tyhle lidi jsou úplně retardovaný, proba, když řídíte, tak řiďte a nedějte sračky, jo. Nějaká creepy knížka. Možná proto. Simone, možná proto máš noční můry, jo? Tohle nejpadá úplně jako suspenseful, mythical, absolutely terrifying, jo. Ale možná rozumím tomu, proč máš noční můry, ty retarde. Pane bože, jasně, že by měl každý noční můry, když má poškozený mozek a ještě do toho ještě takovýhle píčoviny. Dobrý. Tak, teď potřebujeme najít ten fluid, který máme vypít. A nevím, kde jako kurva se má nacházet. Můžeš mi poradit, Jarede? V ledničce bude? Nebude v ledničce? Podíváme se do ledničky. Ne, v ledničce je jenom spousta fast foodu. Jo, to je něco jak já. Tak klíče rozhodně vemem, ty budeme potom potřebovat. Ale no, já nevím, kurva. Kde jsou tu další šuplíky do prdele? Tady nic. V koupelně by mohly být další šuplíky. Co? Nejsou tady další šuplíky. Mimochodem, já se teď z vás nedělám prdel, jo, já vím, že jsem říkal, že se to hrál, ale já jsem natolik retardovaný, že jsem zapomněl, odkud jsem vytáhl ten tracer fluid. Ano, až taková jsem píča, že hej,
Další brýle nechci, děkuju. Tohle taky nechci, děkuju. No a kde je do prdele ten tracer fluid? Tady není, jsou pánve. Tak tohle to nic, tohle to nic. To tady nic. Dobrý, dobrý. No do prdele, tak ale kde to je? Tady jenom špavý nádobí, tak počkej, možná to bude tady. Aaaa, no jasný, dobrý. Tak to máme. Tak. A jo, když máte něco na obrazovce, klikněte levý a tím to použijete. Takže to vypijem. A můžem padat. Že je to pocit jako mlíko, ale ta chuť je jako cucat měďák. OK, dobrý, a můžeme vypadnout. Jo, většinou tyhle léčivý stračky, nebo prostě jako tenhle ten fluid nám má jakoby pomoct tomu skenu vlastně de facto. Tak, jsme v klasickém metru kanadským, tady je nějaký muž v černém, nějaká hezká slečna. A nějaký bezdomovec, počkej, není náhodou Forsen z Kanady? Já mám pocit, že jo, Forsen, jseš to ty? Očividně streamování už nedává tolik peněz, co? O, Jesse do Grimoire, Jesse do Řetkev. Dobrý, tomu to vemem, to je ten náš kolega z práce, ne, pokud se nemýlim. Jesse. Hey, Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. Thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out. Matty from SNL? I guess you didn't hear. He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah, well, you know. Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Co to tady je za holčinu? To vypadá úplně jak z Life is Strange. Teď nejde se jmenovat, ne Chloe, ale ta Max se jmenovalo. Neříkejte mi, že to se mi jenom já, komu tak přijde. Tak. A už jsme tady. Nebo kde to jsme? Kde pak se to nacházíme? Zaskřípání dveří, jo. Tohle je laboratoř, ve kterými mají testovat mozek? Jakože nechci být paranoidní, ale vypadá to tu, jako kdyby se tu úplně nepracovalo a úplně bych nevěřil tomhle prostoru. Každopádně doktor Munchi tady určitě není, takže si rozsvítíme, jinak to vidíme a jo. Kód, jestli se ho ještě pamatuju, bylo to 2500? Ne, ani hovno. Nebylo to 2500, dobrý, ale já vím, kde se ten kód nachází, jo. Oni tady píšou o tom, že mají tu kancelář nově a že ji mají na krátkou chvíli, takže budou používat tenhle ten stůl, tuhle recepci, jako kancel vlastně. Vím, se to nějak laguje, ale to uvidím, spodívám se na záznam, ale jestli máte pocit, že se to seká, tak já to spravím do příští epizody, ale myslel jsem, že by toto 4Kčko zvládlo. Každopádně, když mi mozek si může vyléčit sám, tak to je v skutku pozitivní. Prostě se potřebujeme podívat sem, kde je napsaný kód 2501. Oni tady mluví o tom, že jsou v té kanceláři jenom na chvíli a proto dostají přístupové kódy, aby se mohli dostávat, ale nemají je posílat v e-mailu a proto říká, že to tam někde bude napsaný, což je tady konkrétně. Takže díky tomu se dostaneme dále a tak trochu se infiltrujeme do restaurace, do ordinace pana doktor, proč jsem právě dostal hint, že můžu sprintovat shiftem? Vždycky, když vám hra řekne, že můžete sprintovat, tak vždycky je to jenom ve chvíli, kdy musíte sprintovat a kdybyste měli sprintovat, takže se trošku bojím, co se tu kurva stane. Je to konec konců hororová hra, i když jste na to možná zapomněli zatím. I když nechápu, jak byste během 14 minut na to zapomněli. Každopádně, nebudu vás ojebávat, tady za dveřma je pan doktor Munchi. Voila. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah. It's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. Můžeme začít, kdykoliv budu ready, říkáš moskvejské, no tak kurva, proč bysme to zdržovali, že jo, jdeme na to.
Každopádně on říkal, že není reálně doktor, takže to je super, no, takže vůbec se nemusí bát, že se něco posere, že teprve studuje a že je to jeho vysokoškolská práce. Tenhle průzkum mozku, jo. Takže doufám, že se nic neposere v tom případě. Ojojoj. You are Simon Jarrett, correct? Right. Toronto, Canada, Munchie. Born 1988, July 16th. Right. Flat neurograph, version 6. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Co se kurva stalo? Já jenom doufám, že je všechno v pohodě a že... What happened? Hello? Mr. Munchie? Well, kde to do prdele jsme? A tam mám takový pocit, že Mr. Munchie tu není. Je tohle nějaký sen? Co se kurva děje? Jo, to není vtipný. Co do prdele? Teď něco svítí. Takže to asi zatáhneme. Oh, ok. Rozsvítili jsme si, tak to je nádhera. Teď bychom snad už nemuseli mít tenhle divný rozmazaný filtr. Jo, bezva, už vidím dobře. Proč je tu do prdele krev? A ano, správná otázka, Simone. Jak jsme se sem kurva dostali? Každopádně, jsou tu nějaký podivný obleky, OK. Fajn. Dobře. A my jsme jinak, no vypadalo to, že jsme furt normálně, tak jak jsme šli na ten scan, takže jak jsme se sem probovat teleportovali. Ale on tam mluvil o tom, že Indiáni věří, že fotky můžou ukrást duši. Tak doufám, že mě teď něco neukradlo duši, ty vole. Každopádně, tohle můžete vzít. A vyhodit to pravým tlačítkem, se to háže, myslím. Ale budeme potřebovat něco většího, takže použijeme tuhle stračku. A jebneme to tam. Jo, dobrý, tak teďko to proskočíme, samozřejmě tak, aby jsme se nejebnuli o sklo. No dobrý, Simon je docela frér. Docela rozený parkourista, víš, Šimone. No jo, no, ty vole, já si koukal na smusu. Tak teďko potočíme tenhle stůl. Pičovinu, aby jsme se mohli dostat potom už normálně, což je rozhodně chytrý udělat, protože se bude hodit, že se sem budeme moc dostat normálně. Ono se to fakt trošku trhá místa, mám. Já potom do příští epizody snížím kvalitu. Ono se to trhá podle mě kvůli tomu, že to mám fakt ve 4Kčku a do toho nahrávám. Tak, je tu zrcadlo, který je ale rozbitý, takže se nepodíváme, jak vypadám. To mě fakt sere. Já jsem doufal, že se aspoň můžu podívat, jak moc vyděšeně vypadám. Jo, hajzl. Hajzly očividně ani na tomhle divném místě, kde ani nevím kurva, kde jsem. Vypadají furt stejně. Fajn. Tak, co pak se nachází tady? Jo, jídelna. Jo, stejně nechutná jako každá jídelna. Co pak je tady? Munchprint? Proč to zní trošku podezře jako munči? Ha? Jak to funguje? Dáš sem? Ano, ti to udělá jídlo? Dáme si tam třeba curry. Okay. Dáme tam rýži, curry a miso. Nevím, co je miso, a možná je to maso, ale... si to tam dáme, tak. Dej to tam, Jarede! Ty vole, dej to... Ne, Jarede, Simone, dej to tam. Simone, dej to tam. Simone! Já chci jíst! To... Simone, já mám hlad, OK, dej tam ten dried beef. Simone, prosím! Musím se najíst, to je základ, když jste v krizové situaci, tak. Můžeme to nějak zapnout? Nemůžeme, takže jste se s tím celou dobu stral zbytečně. A celou dobu na mě kape tahle ta divná stračka. Wow, jsem fakt nadšenej. Čekajte, já si vytáhnu myš, protože mi ta myš vole zajela do jiný dimenze pomalu. Takže jsem jí musel pokaždý táhat celou. Tak, dobrý. Jo, divná stanice, ok. A tady je další tahle pičovina, takže pneumatickou sílu dáme dolů. A dáme to na sílu, jak znamená. Co to kurve za plíseň, o to... Roste to z počítače. Vypadá to... Nepadá... To vypadá...
Já nevím, je tohle biologický, anebo je to nějaká robotická chobotnic, co to do prdele, nevím. Tak tady je nápis, návrh nějakýho robota, tady očividně jsme v nějaký továrně na výrobu strojů, co tohle je, vzpoura strojů, Terminátor, Skynet je tady, o kurva, co to, do prdele, tenhle robot ještě páca v pohodě, ale co je přesně s tím robotem a proč je obalený tou černou sračkou, nádorovitou? To s ním je v nepořádku. A proč, když se na něj dívám, tak mi tak divně... Ha! Do prdele! To byly haldy, jo? Mám jenom haldy. OK, dobře. Jdeme pryč, OK? Robote? On se mi... Ne, nedívá se na mě, dobrý, už jsem byl fakt vyschýzlej. Jsme na Patos 2 Upsilon, OK, no to jako to je docela Upsilon, že jsme se sem dostali. Tak tenhle, tady nějaký skří, to vypadá jako kdyby, na něj můžem kliknout. OK, jak jsme tohle... Do! Ten robot žije! Ten robot do prdele žije! Já jsem si říkal, že jasně něco v nepořádku. Čurák žije, ale jak jsme tohle kurva udělali? Já jsem se k tomu ani nechci vyjádřit. Každopádně překlad pro ty, který neovládají nejlépe angličtinu. Šlo tam o to, že tam nějaká typka mluvila nejspíš na tohle robota, protože řekla I'm shutting you down a to se utlo, takže to asi je nahrávka z toho robota, že jo? A nějaká typka na něj mluvila, jestli on mluví taky jako ostatní a že vypadá hrozně creepy a proto vypne, ale ještě se ho předtím zeptá na to, jestli chce nějaký structure gel. Takže kurva, tady mluví roboti, tenhle ten nádor je potom donutí nějak mluvit, protože on je napojený na tom nádoru a zároveň ten, co byl celý vonádorovaný, teďko vzal čáru někam. Takže jo, moje tvrzení se ukázalo pravdivým, rozhodně vzal čáru někam. Vzal čáru. Konkrétně jsem hustý, super. Jsi fakt hustej, kámo, děkuju ti, jakoby, zase, ale máme z toho tu výhodu, že bychom se očividně jinak nedostali pryč, takže hej, on nám pomohl. Každopádně, tady je servis stanice a já doufám, že ten zmrt tady už nikde není, protože, hej, děkuju, že jsi mi otevřel, ale teď bys tady nemusel být. Proč mi říkáte, že když se plížím, tak je to... Co se to tam kurva vedle stalo? Co to bylo za zvuky? Co to bylo za zvuky? Tam nejdu, kámo, tam nejdu. Tam fakt rozhodně nejdu. Na to pícháme, OK? Tam nejdem. Srát na to. Nelíbí se mi tam, nechci tam, díky. Tak, půjdeme totiž sem. Tady to vypadá mnohem líp a... Jo, tyhle dveře nejdou otevřít. Ale to nevadí, protože můžeme jít dál. A když půjdeme dál, tak se dostaneme dál, logicky. Jo, sem nemůžeme a sem se swipe omnitool, nebo co? Kámo, že to není nějaký gadget, co mám sebrat a ten gadget se bude nacházet v té místnosti, ze který se ozývaly ty creepy zvuky a já tam teď budu muset jít a budu muset probnout, jestli tam ta svině je, nebo jestli tam není. Tak to je fakt pecka, víte co? Ale postavíme se tomu strachu čelem, takže tam prostě nasprintujeme a jestli tam je nebo není, zjistíme až potom. No, reálně jako podle mě tam je, ale třeba odešla, můžeme si to naivně říkat, hej. Dobrý, riskneme. V pohodě, očividně. V pohodě. Je tu krev. Jo, tenhle chudaj, jo, tenhle ten bastard to koupil, o. A mě mrzí kamera, ty nemáš hlavu, o, no tak. To je skutku bezhlavá situace, každopádně, tady máme Omnitool, což je takový ultra úžasný gadget, nebudu si hrát na to, že nevím, co to je.
Je to Omnitool verze 25, tady máte nějaký manuálek a vás nemusí zajímat, prostě dá se upgradeovat a díky tomu se dostanete na různý místa, kam byste se normálně nedostali. Nebo takhle, prostě když se upgradenete, tak se potom můžete dostat na místa, kam byste se normálně nedostali bez toho upgradeu. Takže tak, je to základní mechanika téhle hry, nebo jedna z nich. A tenhle týpek teda opravdu nemá hlavu a jo, koupil to. Takže jediný živý člověk, se kterým jsem si mohl popovídat, chcípl. Vyloženě 5 vteřin předtím, než jsem tě ustil dojít. To je opravdu fakt štíro. Dobrý. My se ale takticky vrátíme, protože pokud si pamatujete, tak tam na začátku, nebo nevím, vy si to možná nepamatujete a možná jsem vám to ani neukazoval. Každopádně tady na začátku, úplně na začátku, konkrétně tady, se můžete sem vrátit, strčíte ten Omnitool do tohohle. A načte se vám tahle pičovinka, díky tomu, že tam strčíte ten Omnitool a my, co chceme udělat, je to, že si tady můžeme něco přečíst, jo, to jsou jenom nějaký systém věci, jo, emergency systém, 13 dní zbývá, takže to tady jde hodně do sraček, očividně, ok, inventář, jo, takže inventář, základní ductile suite 1.6, jednička OK, dvojka OK, trojka divná a neznámá kontaminace, 4 OK, 5 používaná, 6 používaná, všechny Haimatsu power suity jsou na Omikronu, ok, Omnitool, unloknem si toolbox, a pustíme si tohle. OK, John Strohmeyer, šéf bezpečnosti, nebo security operative, ten je tam šéf. Jo, a vysvětlil nám, jak to funguje prakticky ve zkratce, takže máte tuhle srandu, kterou se můžete dostat na různý místa, ale zároveň podle toho, jaký máte čip, tak se můžete dostat a nebo nemůžete dostat na určitý místa, ale pokud to jebnete do téhle stanice, tak to většinou jde nějakým způsobem obejít, takže hej. Tak, co my ale chceme udělat je to, že jsme si otevřeli toolbox, vytáhneme jeden tenhle čip, jebneme ho do Omnitoolu a načteme ho, protože díky tomu si ho aktualizujeme. Ano, manage toolchip, aktualizujeme si náš toolchip, no a díky tomu můžeme někam, kam jsme předtím nemohli. Toolchip updated, navíc pičovin se to udělat nedá, takže si ho vememe a jdeme do háje. No, každopádně, tyhle ty obleky, prejže jednička, dvojka OK, trojka nakažena, ale ta trojka je pá v pohodě, nic s ní není. Zajímavý. 4 v OK a 5, 6 aktivní, jo. Takže my nemáme tenhle oblek, že jo, protože my jsme se viděli v teniskách, takže my tenhle oblek určitě nemáme. Každopádně, co je vlastně tady? Či co? Tady je to vylomený? Nebylo to náhodou tak, že minule jsem sem nemohl? Jo, myslím, že minule jsem sem určitě nemohl. Ona to vylomila, ta obří svině, že jo? Asi jo. Dobrý. Jo, ona to tady všechno vylámala. Aha. Nádherný. V skutku. Krásný kabely, který asi žijou svým vlastním životem, ale na to si my můžeme vystrat, protože my tady swipeneme Omnitool a jdeme do prdele. Sayonara. Nazdar. Jo. A pokud jste spekulovali, tak teď už je to potvrzený. Jsme kurva pod vodou. Jak jsme se sem dostali? Nikdo neví. Co tady děláme? Nikdo neví. Co tady máme dělat? Nikdo neví. Proč jsme se sem dostali? Nikdo neví. Jo, pecka, nádhera. Tak, tady máme pár hezkých obrázků, na který se podíváme, ale... No, podíváme se na ně teď. Tak, máme tu rybišku, žraloka konkrétně, který asi má divný sračky, jo.
To vypadá jak taky ty sračky, co jsme našli na těch strojích, nebo na tom robotovi, taky ty hadičky, co tam bylo i na tom počítači, to rostlo z toho kompu vyloženě, na tyhle rybě to je taky. A tady je nějaký tornádo rybí, nebo co to kurva, a tady další stračky na rybách, tentokrát na různých místech. OK, takže tady buď někdo má velice bujnou fantazii, anebo tady nějaký nádor. Neleze jenom na stroje, ale i na zvířata. Máme tady data buffer, ten si poslechneme. Tak, v tomhle tom databufferu jsme se mohli doslechnout, že tady nějaký chlapec, no ne chlapec, spíš nějaký týpek a nějaká žena, tak tady odsud odcházejí a mluvili o tom, že tady pracovali 4 roky, ale že ten chlap říkal, že mu to určitě nebude chybět, protože je to, sice je to elektrárna, ve který je spousta psychotických strojů a ona potom, tam je letadlo? Proč je tady kurva letadlo pod vodou? Navíc moderně vypadající, takže to musí z dnešní doby. Co se tady kurva stalo? Dobrý, každopádně mluvili o tom, ta holka říkala, že jí to bude chybět a že za to nemůže tady Upsilon, že byl zamořený. Takže očividně se tu jedná o nějakou nákazu. No každopádně, my máme 31 minut a 30 sekund, takže je čas na tentokrát trošku svinější outro. Takže samozřejmě vzhledem k tomu, že musím zdrát, jo, jinak by jsem ho udělal klidnic. Každopádně teď to musí stihnout co nejrychleji. Takže pokud se vám vyzvala líbila, rozhodně tam hoďte like, budu šťastný, že jste mi ho dali a zpříjemníte mi den s odměnou za to, že jsem vám já snad zpříjemnil den touhle s tou krásnou epizodou. No ale můžete napsat nějaký hezký komentář, ve kterém mi můžete napsat ať už něco pěknýho, anebo můžete napsat, jakou sérii bych měl natáčet, nebo cokoliv vás napadne. No a třetí věc, kterou můžete udělat, je, že můžete dát odběr, protože pokud ho nemáte, tak rozhodně doporučuji ho dát, abyste nepřišel nejnovější videa, protože vydávám 2 videa denně a neplánuju s tím přestávat. Tohle je všechno, uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar!